Ráda bych se mezi námi přivítala Vladimíra Šanderu, CEO a zakladatele firmy SmartSup. Ahoj, vítej. Ahoj. Ako se vám darí rozširovat nových biznis, získávat nových zákazníků? Uh, Rosteme uh, jako z vody. Uh, na úvod dobré zmínit, že SmartSup už není jenom live chat, jak nás asi vnímá většina uh, zákazníků nebo uživatelů, ale rozšířili jsme ho o uh, chatboty a videonahrávky v posledních letech, takže teď vlastně SmartSAP je uh, virtuální prodejní asistent pro tvůj e-shop nebo tvůj prodej, online prodejnu, kde ti pomáhá ušetřit čas a zároveň získat nové zákazníky, respektive proměnit tvé návštěvníky v ty věrné zákazníky. Můžeš možno prezradit i nějaké čísla z zakulisí a svojich klientů, co se jim vlastně darí, co se jim podarilo možno zefektivnit, zlepšit, zvýšit pomocou SmartSapu? Jasně. Na úvod můžu zmínit, že máme 88 tisíc aktivních klientů, respektive je na 88 tisíc webech aktivně napříč světem. Jsme vlastně číslo 7 nejpoužívanější live chat na světě. Z toho v Česku nás používá 12 tisíc e-shopů a webů, tady jsme vlastně číslo 1. U zákazníků se nám daří zvyšovat prodeje, umožňujeme to měřit Google Analytics, kde vidíme, že lidé, co Uh, zákazníci se četují se svými návštěvníky na webu, tak uh, ti návštěvníci se četují a pak mají několikrát vyšší konverzní poměr. Uh, můžu zmínit třeba uh, jeden uh, e-shop s modou, který má obrat 40 milionů korun. tak uh, tam bylo, že jsme viděli data z Google Analytics, že lidé, co četovali, tak konvertovali konverzní poměr 24% 24% dokonce. To byly asi nejlepší čísla, co jsem kdy viděl. Tím, co jejich standardní konverzní poměr byl 3%, to je vlastně osminásobek. násobek. Tohle byly opravdu hodně dobrá čísla, ale u většiny klientů vidíme, že se bavíme o násobcích, takže se to pohybuje třeba pěti pětinásobku lepší konverze, oproti standardní konverzi. ti lidé, co četují. A zároveň je dobré zmínit, že samozřejmě četuje každý, hmm. a tam se pohybuje procentuálně od, řekněme, 1 do 5 návštěvníků četuje o to, jak složitý ten produkt, když je to třeba řeknu oblečení, si jednoduché, jak každý ví, funguje oblečení, Se k tomu tolik ptát, tam to může být kolem 1 když to může být řeknu, jdou do prodávat větrné turbíny, tak tam zase bude třeba k těm 5%, protože lidé budou mít otázky. Takže 1 až 5% lidí četuje, ale takže to je to relativně malé procento, ale z těch, co četují, tak ten konverzní poměr je až osminásobný. Vzpomenul mm -hmm. si dva zajímavé segmenty, <laughs> větě turbíny a oblečeně. Mm. Víš nám možno povedať, jaký máte nových klientů? Víš nám něco prezradit? Jasně. Uh, SmartSupp uh, se primárně uh, používají firmy v e-commerce, uh, hlavně e-shopy, to je vlastně největší uh, část zákazníků, přibližně 50% jsou e-shopy. Uh, <clears throat> Tam máme teď například, už opět začali používat našeho bota teď i nově, kteří tam mají vážně pěkně nastavené, tak je například dokonalá káva CZ. Ti například říkali, že kromě toho, že mají bota, kterým jim pomáhá odbavit automaticky nebo kvalifikovat nějaké dotazy na začátku, než začnou lidé četovat s živou podporou, tak... A pak, když lidé na tu živou podporu, že použijí vlastně tu kombinaci bota i live chatu, tak a, a, nám říkal jejich majitel, že pak vidí, že a, přibližně každý čtvrtý člověk co chatuje a nakoupí. Že se vyloženě dívá, že oni nemají těch konverzací, asi tolik, a, že se vyloženě dívá, třeba, že historie konverzací je hodně sám ve styku s tím biznesem a s těmi zákazníky a říkal, že každý čtvrtý pak nakoupí, to mě hodně potěšilo. Uh, takže dokonalá KFACZ, třeba je dobrý příklad, kdo se chce podívat na nastaveného chatbota. Potom darabex.com, což je zase e-shop, co prodává kabelky, takže hodně máme hodně zákazníků tady v té, z toho segmentu středně velkých e-shopů, ale pak nás používají e, další skupiny. Ten, ta cílová skupina je relativně široká, kdo, kdo ten, kdo, Smartsup může použít. Takže tam máme třeba službové weby, to tam je nějaký, třeba finanční poradci, makléři a pak tam máme i velké firmy v Česku nebo ve střední Evropě. E, z těch velkých e, můžu zmínit Teď nás zasadila to za nedávno Mosaryková univerzita, což je trošku mimo naši cílovou skupinu, ale potěšila nás to. V tom Kerchr Polsko nás nasadil, nás už to tím používají český Kerchr, oni prodávají nářadí, mm. pak to správně, jaká firma zpráva nářadí a nějaké instalatérské věci. A, <těk> a pak třeba Hudice nás používá a auto nás začalo taky nedávno používat, no, možná mm. to už bude rok, lékárna CZ. Mm. Ta nás kdy si používala, pak na nějakou dobu přestala, teď zase znovu vlastně začali používat smart tak to, to nějaký potěšilo, se nám vlastně vrátili. Mm -hmm. <coughs> tak vám želám teda veľa nových, zajímavých, příjemných klientů a držím palce, aby se vám darilo. Děkuji za rozhovor. Také děkuji.